Dámy a pánové, vítejte u speciálního dílu Breakdownu s naším hostem Jendou Stachem. Honzu už jste viděli ve dvou podcastech, který si můžete dohledat, nebo já jedám na závěr videa, abyste se na ně mohli mrknout, protože je to hrozně zajímavý člověk, který teda ještě nově je napojený na Jirku o trošku víc než do té doby a v první řadě výborný repler sám o sobě a lektor, zápasník, všecko, co si vymyslíte, tak je tenhle ten člověk. No. No tak v úvodu pojď nám popsat nějak svoje pole působnosti, protože já už ani neříkám, kolik máš zápasů, vždycky je to o 50 víc, než si pamatuju to číslo, tak řekni nám prosím tě, jak teď tvoje zápasení, tvoje koučování a všechno nějak kolem toho. No já se snažím teďka jedním zadkem sedět na několika židlích. Je a, základ. A, a, taková jako židle, na které sedím už docela dlouho, je zápasní grapplingu, kdy už nějakých, já nevím, 10-11 let, tak v závody, celkem mě to baví. A, tak mě, postupně, postupně, k tomu jsem přidal trénování, nejdřív jsem grapplingu a potom, řekl bych, hlavně v poslední době mám čím dál víc i MMA zápasníků, se kterými se specializuju na práci na zemi. A tak nějak se to jako rozrůstá a zároveň už nejsem nejmladší, takže vím, že uh, myslím si, že se to bude víc a víc přelívat asi směrem k tomu trénování. Byť mě to zatím baví a myslím si, že je super pro ty zápasníky, když i sám jim ty věci můžu třeba ukázat, na, na kterých jak chci, aby to vypadalo, co se dělá a tak, takže, takže se zatím snažím na těchto dvou židlech, židlích to usedět zároveň a nově přibyli přibyly nějaké další židle, jako ocovský a tak, takže se snažím, aby, abych to dělal slušně, je to, co dělám, ale je to, je to výzva občas. No, když jsme se viděli naposled, tak si prcka ještě neměl, že to bylo nějak na cestě, nebo se to blížilo, nebo něco takový, My, myslím si, že to jsem ještě nevěděl, co mám čekat, tak teďka předtím, než jsme zapli mikrofon, už jsme si povykládali trochu víc zasvěceně o barva. Yes. Yes. Takže kolik zápasů? Zápasů, z hlavy nevím přesně, ale bude to kolem 470. Něco je takového. No. Je dost. A k tomu 3 tie boxy, nebo kolik, <laughs> tak jak si říkáme. K tomu 10 tie boxů, a dvě MMA, a, a čtyři zápasy v kimonu. Jeden turnaj v životě jsem si dali v kimonu. Nice. Říká Black Belt Honza Stach, čemu samozřejmě <laughs> gratulujeme, protože to je taky docela nová záležitost. Yep. Jo. Jak dlouho jsi byl hnědej? Uh, v, já si myslím, že jsem byl bílej, ale hnědej jsem byl třeba dva a půl roku, nebo něco takového. Já to, oni se to většinou ti trenéři posuzují podle toho, jak, jako jestli se zlepšuješ a tak, a že jste jim za hovno, tak mě to jako, nechtěl jsem to uspěchat s A kimono najíždíš, nebo to ani netrénuješ moc? Já to netrénuju vůbec. Já se snažím každý rok jednou jako trénink v kimonu a <laughs> Dobre, už, se, okay. už už jako... Takže, ale loni zrovna jsem na tom jednom tréninku, na kterým jsem byl, tak jsem si něco udělal s kolenem, takže jsem si říkal, že to je znamení, že je to možná moc často. Tak. <laughs> Snížíme frekvenci na jednu za tři roky. Tak pojďme rovnou řešit ten turnaj, na kterém si včera byl. Byl jsi teda v Anglii, dneska se za náma přiletěl a byla to 16 člená pyramida, kde byl price money 5000 liber, jestli se nepletu. Měl si dvě utkání, je to tak, v našem jinak velmi chudém sportu se dali dohromady docela zajímavý price money. možná bych řekl, to už by byly tady zajímavý price money třeba pro nějaké lokální MMA zápasníky, že? a za to, že se po sobě jenom válíme po zem, ani nás to toho někdo nemlátí do zubů, tak 5000 liber, to je asi 150 tisíc korun, hm. tak jsem na to i trénoval, i jsem se jako fakt snažil. A byla to docela hezky poskládaná sestava zápasníků, byli tam i dva veteráni z ADCC Worlds, kteří byli jako na mistrovství světa, což je taková olympiáda v grapplingu, co je jednou za dva roky a bylo tam hodně zápasníků z nějaké takové jako někteří uší, některé širší, širší, světové špičky. Takže to je, ty prizmany většinou jako přilákají dobrý jména a zároveň celkem vzácný v grapplingu, že ti někdo jako zapletí letenku, hotel, ještě nás jako vyzvedlo auto na letišti, takový, jakože docela hezky u nás bylo postaraný, ale když se vrhneme k těm samotným zápasům, tak tam už to takový zázrak nebyl. A bylo to teda invitation turnaj, nebo jak tohle to funguje? Jo, bylo to na pozvání a bylo to vlastně organizovali to lidi, kteří jsou zatím ADCC. To byla uh, organizace Trixel. byla to nějaká jako relativně nová organizace, já se přiznám, že ani nevím, kdo přesně za ním jako kdyby stojí. Nejspíš tam budou nějací partneři, kteří to financují a tak, ale vím, že jako v popředí těch lidí, kteří to reálně organizovali, byli, byli vlastně nějací takový hlavní organizátoři a trenéři evropského ADCC, kteří tady jako pořádají trialsy, dohlíží na ty největší turnaje, školy rozhodčí, tak stejní lidi jako kdyby byli, byli tady za touhle akcí a vybírali právě třeba na základě toho, kdo je zaujal na těch ADCC Trials, že tam prostě na té Evropě udělal nějaký dobrý zápasy, měl tam finiše, aby to bylo jako akce zajímavá i pro diváky, že říkali, že zápasníky, kterým jim nepřišli atraktivní, tak ani nezvali. Že to bylo. Hmm. <laughs> Takže první zápas si vyhrál na body po overtimeu s tím, je... s tím, že teda bylo to na 6 minut a první 3 minuty se neboduje, tím, že to je, je jako ADCC? Že... Ano, je to, je to vlastně stejně jako ADCC, třeba ty Evropský Trials, vlastně standardně ten zápas trvá 6 minut, finále je potom na 8 minut. A z těch 6 minut první polovina je bez bodů, to znamená, jakýkoliv pozice, cokoliv se stane, tak je to úplně jedno. Mm -hmm. A je to hlavně z toho důvodu, aby to vlastně motivovalo zápasníky, aby netaktizovali, aby aby prostě šli po finiších a cokoliv podělají, tak pokud se nenechají ukončit, tak je to jedno. Mm -hmm. A potom ta druhá polovina už se klasicky bodujou takedowny, dominantní pozice a podobně. Nebo že si někdo sedne na prdel a vezmou mu bod, nebo... k tomu se dostaneme od druhého zápasu. <laughs> nebo že si někdo se na prdel, ale dostaneme se k tomu. versus a... A ve chvíli, kdy vlastně po těch šesti minutách nikdo jako kdyby nevy, nevyhrává na body, tak okamžitě následuje prodloužení. Takže pak ten zápas v podstatě jenom zastaví, postaví a tě do postoje a znova odstartují mm. jako kdyby v wrestlingem, ale pak v podstatě jedeš 9 minut v kuse, když je prodlužovaný. Tak, tak vypadal ten můj první zápas, kdy potom jsem naskoroval toho soubeře v overtimeu. Ale byl taky trošku opatrnější, soupeř docela dobře bránil některé věci, co jsem dělal, takže jsem ve finále jako nebyl spokojený úplně s průběhem, ale furt to bylo jako kvalitní polský black belt, Sektýr, který, je na nějaké jako širší evropské špičce asi taky, takže jsem byl, byl rád, že jsem se přes něj dostal do druhého kola. A tam <laughs> jsem... jsem o tom mluví, jako kvalitní polský Black Belt, ty vole. Je je prostě... Tady všem urval paty za minutu, <laughs> že jo. A... je Black Belt, tak je kurva dobrý, ty vole. je Polák. Ještě navíc. Nesouhlasím, ale dobře. <laughs> dobře v našich očích. A, vlastně druhý zápas jsem měl s Tomem Berem, což je Kluk, který na těch posledních trials, na té poslední mistrovství Evropy, kde v naší kategorii bylo přes 70 lidí, tak skončil čtvrtý. Já už jsem ho kdysi porazil v minulosti, ale taky v zápase, ve kterém jsem prohrával, nakonec jsem to otočil. A tentokrát to zase byla docela jako bitva, ale nakonec uh, jsme se dostali zase do overtimeu a v tom, v tom nastavení uh, jsem v jeden moment... Uh, mě ten souper házel, já jsem potom teď hned stal, to znamená, potom se to jako nepočítá. U nás mm -hmm. musíš na tři vteřiny stabilizovat jakoukoliv změnu jako pozice, aby se počítala. A pak jsem jako kdyby inicioval sám výměnu, když jsem šel dolů do soupeře, když on do mě jako kdyby tlačil, a já jsem sám šel dolů a zautočil jsem na nohu. A ve chvíli, kdy uh, ty iniciuješ tu akci, a máš pak jako kdyby, legitimní pokus o submisi, tak by to nemělo uh, být hodnocený jako, že jsi sedl a neměl bys mít ten minus bod. Mm -hmm. Ale musíš jako kdyby, mít dostatečně nebezpečný jako kdyby, nástup na tu submisi. Když vezmeš jenom pozici, tak je to ten minus bod. No a debatovalo se tam o tom a i mi pak mi jeden z nich rozhodčí říkal, že si s tím jako nesouhlasí a tak. Ale jako je to jedno, neukončil jsem ho, mm. nedominoval jsem v tom zápase. Takže nakonec to skončilo tak, že v poslední minutě jsem tam jako divoce zkoušel něco lovit a už totálně uvařenýma nohama se mi podařilo borcovi pak jako proklouznout v postoji dozad, ale nemáš body, dokud nezabereš háčky. Mm. Jak už jsem byl úplně tuhej, tak je to takový jako trošku patetický vypadající pokus o naskučení dozad. A ještě jsem ho jako ve finálních vteřinách, když bránil ty záda, tak jsem se dostal do trianglu a měl jsem tam jako moment, kdy si myslím, že byl ten finish fakt blízko, kdy ten jsem mu izoloval jednu ruku. Mm a na vteřinku jsem tam zpomalil a on si ty ruce spojil, takže už jsem mi nedokázal rozpojit a byla jim třeba 6 vteřin do konce a bylo to takový hodně frustrující. Hmm. A i tím, že jsem si z toho chtěl udělat brigádu, tak úplně neklapalo. <laughs> jak dlouho máš mezi těma zápasama zhruba? A tam byla dlouhá pauza, já jsem vlastně měl, oni vlastně ráno oznámili, jak je nalosovaný ten pavouk, nebo oni dělali taky nějakým způsobem nevím, jestli to losovali, nějak to jako rozdělili, aby se nepotkali kraj, ani v prvních kolech a tak. A bylo tam docela dlouho, protože vlastně hmm. bylo osm zápasů, já jsem zápasil v prvním, pak proběhlo těch zbylých sedm a pak jsem zase byl jako v prvním kole toho druhého kola té osmičkové pyramidy, je, je, je. takže ta pauza tam byla dlouhá, hmm. a, ale ty zápasy byly teda jako ostry, jakože 18 minut, na to, že to byly jako jenom dva zápasy, tak vlastně 9 a 9 minut kuse. Hmm. A myslím si, že ten někdo to tam házel i s těma tam jako po zápase v tom přenosu to vidět, že jsem se jako odplazil ze žiněnky, pak asi po půl minutě do mě ještě tam drcá super a i ty nohy, ať taky sundám ze žiněnky. tak jsem se odplazil dalšího půl metru a ještě jsem tam jako pár minut vydýchával a jsem pak musel jako zdravotníci přesvědčovat, že jsem fakt v pohodě, že jsem jenom unavený. a kdo to teda celý vyhrál a musel vyhrát čtyři zápasy? Celý to vyhrál Tom Mine Room se jmenoval, což je borec nějaký asi Scott nebo někde, někde hmm. United Kingdom, nevím kde přesně, a, a, s tím už jsem taky měl jeden zápas, ale tehdy si myslím, že ještě ne, nebyl tak dobrý. On byl na tam jedna, to tehdy jako kdyby úplně první turnaj, prostě, a kluci sehnali fakt zajímavý jména. Tohle jeden ze studentů od Prika, Prit Mikkelsen se jmenuje, takový specialista na hmm. defenzivu, jako jeho trenér, je docela známý v judicu světě. A tady ten borec dělal hodně jako hluky. Vím, že Mara s ním kdysi dávno prohrál zápas někde v Anglii. Marek Hromádka. Jo, jo, ale Mara se od té doby zlepšil. Myslím si, že Mara by měl zase zápas si to jenom tak nenápadně poupichávám. A, a tady ten tenhle... tady taky trénuje v Reindersu se s Honzou Střídaj mm -hmm. a to je nejnebezpečnější blue belt ty v Česku na Slovensku, podle mě. Ten ti vleze do guardu a za 10 minut s ním nehneš. A jsi si jistý, že ještě blue belt? Je blue belt? Není? No, já nevím. K se ho no. zeptej, aj, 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 aj. Aj, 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 aj. A, takže má fialový pod kým? Je to možný, já nevím. Tak co... děkuji pěkně za, <laughs> za, info. Já budu, budu dělat tajemnýho. Myslíš, že kouká na, YouTube? Zeptej, Zeptej se, Marek. to třeba kuk... Jo, že asi, to... asi. On to nevěděl. nevěděl. <laughs> <laughs> tak se omlouvám. <laughs> <laughs> ne, ale Mára je super, jako dvě, vidě, zna, soubeře už jsme znali a popravdě jsem ho netypoval mezi favoritama. Ten Tombery, který mě vyřadil a pak prohrál ve finále tady s tímhle borcem, tak toho jsem hádal jako druhý, jako nejvíc nasazený jméno to byl jako jeden z favoritů, ale, ale ten tom trochu jsem ho podcenil a i tím, že třeba můj zápas s ním mě připadal jako relativně, jako snadno jsem, hmm. ten zápas proběhl, ani jsem se ho nějak nepamatoval extra, tak teďka to, co vytáhl v tom zápase, fakt jako moc hezky kombinoval útoky na nohy s útoky na, na armbary, takže měl myslím dva zápasy vyhrány na hluhu, dva na armbar, fakt jako finish, byl nebezpečný a někdy lidi ukolíbal takovým, jako že chvilinku to vypadalo, že nic a pak do něčeho explodoval, fakt jako krásný výkon, takže jsme a určitě bych si s ním někde rád lupnul zápas taky ještě. A ten tvůj přemožitel, jak dopadl teda? Ten prohrál ve finále tady, tady s tím mm -hmm. borcem, co to vyhrál, takže to měl celkem čtyři zápasy, všechny byly jako těžký, náročný, ale takový srdce, takový Takový Honza, Honza široký Grapplingového světa, takový jakože vysoký tempo, valí, hmm. uh, měl lepší wrestling než já, ten můj soupeř, takže většinu svého zápasu jsem musel pracovat z dolní pozice, byť preferu, pracovat spíš z pízora. ale musím říct jako klobouček. Pěk, pěkná úroveň, kluci poradili dobrý výkony, hmm. většina z nich fakt sympatiáci, takže jsem, jsem rád, že jsem mohl být součástí takové akce. Takže to bylo k tomuhle, a možná se můžeme pomalu přehoupnout k trenéřině, nebo máš ještě něco, co ti napadá? Uh, já to narazím ještě. Já bych jenom rád udělal reklamní pauzu, kluci, Pojďte. a já jsem dneska Pojďte. udělal, udělal takzvané reverzní sponsoring od Monstru. Vy jste zvyklí rozdávat lidem jako něco od Monstru a já jsem, já jsem vám dovezl a nějaký monstry. Ale kromě tady těch klasických, na kterých jste asi zvyklí, pro posluchače on zavíná vás tašky spoustu monstrů, tak jsem ještě dovez a jeden, který si myslím, že jste ještě nikdy neměli, protože pokud vím, tak se tady v Česku neprodává ještě. Já jsem ho předtím měl asi v Americe a ještě někde. A teď ho začali prodávat v Brněnce u nás pod barákem. A je, je jako doby popise v polštině, takže nevím, nevím okay. jako, jak? Ur. Ale myslím si, že v Česku ještě standardně není dostupný, takže to je jedna jako podpůltovka. A tímhle Urhej, zdravím Honzu a děkujeme. ultra Ultrarosa. Zdravíme Radka Ultrarosu taky, zároveň. <laughs> to taky. Uhutáš to? Já jsem se Honzu tak může být. Pojď si, já si jenom cucnu. <laughs> Už tady jeden má otevřený. Uhum. A ještě teda mě napadá, kdyby si porovnal tady úroveň, když zápasíš na českých turnajích a pak najednou jedeš do světa jak ti vychází plán A a prostě jak musíš změnit přípravu, strategii a jak to v těch zápasech prostě pak probíhá. Protože jsem už jako byl na nějakých tatamech, kde si vyhrál 10 zápasů za dvě hodiny a okay. skoro se nezapotil na čele. Ale myslím si, že v Česku... Chutná to růžové fakt. Jo, <laughs> show me. To <laughs> je Barbie monster. Ale jako mě to třeba docela chutná tady tahle. A jinak, když se teda... Chutná to Vrátíme k tomu, tomu, srovnání těch úrovní, tak... Uh, myslím si, že máme v Česku některé velice kvalitní zápasníky, ale málo z nich je fakt aktivní po té zápasnické stránce a zároveň má fakt vysokou úroveň technicky. Hmm. Myslím si, že jeden z, z mála z nich je, je, právě třeba Viktor Franz, který mě teďka byl v rohu, byl se mnou tady na téhle akci a se směješ, neuletělo mu to nakonec, zvládl dorazit na místo a tímhle zdravíme Viktora. A ten uh, se, se mnou prav... jeden je taky třeba v tom českém týmu Tatamy, je, ale je, taky se ho pravidelně potkávám ve finále na různých turnajích a tak. A to je kluk, který je tak komplexní, že, že ví přesně, jako doby, jak pro němu je hrát takticky a zároveň je schopný ty věci dost dobře aplikovat na to, aby mi udělal těžký chvíle. Ale když řeknu kromě Viktora, tak si myslím, že tady těch lidí není jako doby, zas tak moc. Myslím si, že dvě třeba hodně top 77 máme u nás v klubu, a to je, to je Peťa Minář a Mara Hromádka. Ale myslím si, že ještě jako v Česku je potřeba, aby se to rozšířilo. Jo? My tady máme pár jednotlivců, kteří jsou třeba schopní čelit tady těm nejlepším Polákům, mm -hmm. a, ale prostě takových lidí, jakými máme tři, třeba tak ti Poláci jich mají 30, 40, mm -hmm. že ta špička je tam daleko širší. A tak tam je to prostě zažitější, ne? To je odrazem toho, jak dlouho je to tam fenomén. Nebo... Určitě, myslím si, že my jsme se o tom možná už i s Honzou v nějakém milém podcastu, že obecně v Polsku mají ty sport sporty trošku větší tradice, myslím, že to trošku víc jako odráží takový národní mentalitu, že jsou takový trošku jako víc ostřejší v takovém základním nastavení, když bychom si řekli, jak je, průměrná taková mentalita jako uh, typického mladého kluka prostě v Polsku a v Česku, tak bych řekl, že, že jsou takový trošku ostřejší ti borci a proto i tady v Česku třeba plno lidí se bálo těch polských zápasníků dlouho, protože prostě standard byl, oni byli tak vyrvaní a ti hmm. kluci, kteří jezdili závodit do zahraničí, tak většinou byli mezi těma nejlepšíma tam, takže celkem jako štípali i to nejlepší, co bylo tady, ale myslím si, že jsme schopni už s tím jako líp držet krok, že se to, že se to zlepšuje a myslím si, že hodně dělá ta kultura, jako ryby, kterou nastavíš hodně mě v tom inspiroval Dana Her v jako kdyby podcastu právě říkal, že je hrozně důležité je jako vytvořit, jsem tomu říkal jako culture of excellence, kdy ty v podstatě to, co ti lidi považují za standard a to, jak jako kdyby nastavíš nějaké hodnoty a fungování v tom gymu, ti potom určuje to, jak se tam bude fungovat, což jako dělá samozřejmě trenér, dělají ti zápasníci, ale myslím si, že Snažím se třeba u nás, aby to bylo, a samozřejmě není to jenom moje práce, i i a ostatních trenérů, kteří tam na tom pracují, tak jako kdyby stavět tu technickou dokonalost a tady tyhle věci jako vysoko v nějakém žebříčku hodnot, že prostě největší frér není ten, kdo tam přijde v nejlepším značkovém oblečení, ale ten, kdo prostě má nejlepší RNC a A není to jenom prostě o tom se, se pořádně porovat, ale fakt je tam standard i to studování, i ten feedback, i vyhodnocování těch tréninků a snažit se fakt jako dělat ten progres a myslím si, že když takhle jako kdyby nastavíš tu kulturu, tak v průběhu těch jako měsíců ale se to nastřádá a můžeš dohnat i, i prostě národ, který je třeba před tebou, že ve chvíli, kdy tady bylo prvních pět black beltů, tak Poláci jich měli 300. a to je prostě no. třeba ten rozdíl, ale není to jako nic nepřekonatelného, je to o tom, co my teďka budeme dělat. A... Hmm. Říká se, že ryba smrdí od hlavy, což jako přesně jako reverzně tohle to je nějaký pojem ty by že ryba voní od hlavy, já že ryba nevoní nikdy, ale existuje nějak, pro nějaký pojem, že prostě když tu hlavu nastavíš jakoby dobře, tak teoreticky to prostě prostupuje celým tím jimem. Jasný. No, pojem, asi není, co? Nevím, mně se, mě se to jako kdyby líbilo tady ten, hmm. uh, jako to označil jako culture of excellence, takže to řekněme nějaký takový jako nastavení hlavy tady v tomhle. Hmm. Uh, uh, Přijde mi, to, přijde mi to, jako zajímavý koncept. Obecně se snažím v poslední době trošku méně pracovat jako s konkrétníma informacemi a trošku víc jako přemýšlet nad těma věcma koncepčně a v nastavení a takový ten záměr a pak až trošku vyzřešit hmm. nějaký konkrétní kroky, které k tomu vedou. Když ještě zmínil to Polsko, jak je třeba v počtu turnajů. Já přiznám že u nás tam úplně přehled, jak moc toho je. Samozřejmě něco se mi dostane, ale nesleduju tu scénu úplně. Máme těch turnajů, myslí si dost na to, aby jsme byli dostatečně vyzápasení a to by si mohli konkurovat? Turnajů podle mě dost je. jednodu jich bylo málo. Pamatuju si, že na začátku jsme prostě jezdili úplně na všechno, co bylo, ani jsme nevěděli, jaký hmm. pravidla kolikrát jsem měl pocit, že se to vymýšlelo na místě, na základě toho, jak se tam dohadovali trenéři při dobu poučení a tak. A myslím si, že v jednu chvíli to jako kdyby celkem vystřelilo a teď naopak si myslím, že i některý třeba Vejov co dělal prostě tady, tady turné, jednu dobu zaštítoval skoro všechny turné, které tady byly, tak si myslím, že pak tam trošku přestala být takové jako tak na branku snaha se o to pořádně starat a myslím si, že právě to i třeba trošku upadlo a převzali to jiný turné, jako bylo třeba Tatami nebo Grind, tady kluku z hmm. v Praze, a myslím si, že turnajuje je dost a je to spíš jako kdyby o nějakém tom náskoku, který se tady musí dohánět a o tom, že prostě potřebuješ pár lidí, kteří mají to prostředí a mají ten zápal. Ten zápal je těžký hmm. tam jako kdyby nastartovat u někoho, kdo to tak nemá, je to v podstatě spíš o tom, že ty poskytuješ to prostředí a či, jako kdyby pak je to o tom... Jo, že jednou, jednou za prostě přijde někdo, někdo výjimečný, kdo to má prostě srovnaný a samozřejmě všechno je to jako součást nějakého hmm. procesu, ale myslím, že nejvíc, co ti trenéři můžou udělat, je vytvořit to prostředí a to prostředí dělají ty gymy kvalitní a, a To dělají kvalitní partneři, se kterými se můžou prát a dělají to ty turnaje, na kterých můžou závodit a pak už je to na lidech. No. Hmm. A tu domácí gym Brno, je to tak? Je to tak. No, jsme nějak řešili Apes Together Strong máte teda ražgády, teda všechno tohle to, to bavili, dopadlo to? Dopadlo to a nevím, jestli jsem, jsem ti vykládal, jak jsme vlastně přišli tady s tím motem Apes to Get Strong. Já myslím, že jsme nějak řešili, ale já si nepamatuju, abych se přiznal. Se hrozně líbilo, to bylo nějaký memečko, který kolovalo z planety opic, kde tam jako byla jedna opice, co držela nějaký klacík, ukazovala, že se jako těžko lámou, když jich drží pohromadě. A ukazovalo to jako druhé a jak tam byla ta řeč na takové nižší úrovně, jak říkala jako Apes the Strong a bylo tam pod tím jako přenesený do jiu světa, když se snažíš tomu vysvětlit, že se nemají vzájemně zabíjet, že by se měli podporovat, že jsou jako sparing partneři a, a, že jako by se měli spíš pomáhat. A hrozně se mi to líbilo ještě, jako, že to Apes to the Strong samozřejmě jako není správně, jako kdyby anglické jak by to mělo říct, takže jsem si tak říkal, jako, že taková jako banda opičáků že se mi to líbí, no, jako myšlenka. Yes. A i ta síla tady v tom, hmm. že vlastně to byl tak jeden z mých cílů, vytvořit jako fakt silný tým, abych i sám měl další sparring partnery, se kterými se můžeme připravovat, i abych mohl jasně někomu dalšímu nabídnout lepší prostředí. A to ty máš určitě stejně zakládal s gym a Chtěl, aby ostatní kluci měli jako lepší startovní můstek, než si měl ty, když jsi musel všechno dělat na kolení, vyučovat, hmm. hledat, zjišťovat. Tak dneska, když přijde někdo k nám do Gymu, tak si troufnu říct, že má výrazně jako jednodušší práci, než jsem to měla, a když jsem začínal. Hmm. A když jste zakládali svek? Svek jsme měli úžasně natajmovaný, založili jsme ho týden předtím, než se tady na tři čtvrtě roku všechno zavřelo. Optimálně. <laughs> Takže jsme, to, byl, to byl podzim 2020. Jest. Myslím, že jsme otevřeli 1. října a myslím, že nějak 8. nebo 10. se zavřelo až do, do jara. Všechno. <laughs> Takže jste tam určitě netrénovali tají. Je to tak, vůbec jsme tam netrénovali a bylo to, bylo to úplně úžasný období. No. Hlavně komentárně to bylo fakt super. <laughs> To mají všichni asi stejný. No. Hmm. A každopádně teda, když, když by si porovnal tady českou scénu, co týče té tý, tý techničnost, techničnosti na zemi, před deseti, pěti, dvěma rokama a teď, třeba řekneme. Bavíme protože... se o Jiu -jitsu nebo o MMA? Bavíme se o Jiu Jitsu a MMA zemi. No. Jo. A... a submission grapplingu a kombat sambu, já nevím, prostě o zemi se bavíme. Tak o jiných věcech než o grapplingu a MMA se nedroufnu vyjadřovat, protože si myslím, že do toho nemám vhled, takže na kombat jitsu a jiné věci si... No počkej kombat jitsu, tak to je, to je téma, tak k tomu se jaký pak dostaneme. A na sambo se asi, asi pak sežení někoho, kdo je víc v obraze. Každopádně, myslím si, že máme jednotlivce, kteří jsou na velmi dobré úrovni, která se může porovnat tady s nějakou tou třeba evropskou špičkou a tak, ale jak jsme se bavili ve srovnání s těma Polákama, tak ta špička je výrazně uší. A myslím si, že co se týče třeba MMA, tak když se podívám teďka na oktagon, kde samozřejmě ta úroveň hodně roste, tak uh, a i když vedu třeba semináře nebo, nebo pracuji tady s klukama, ať už individuálně nebo tady na skupinovkách v Reinders, tak se snažím uh, těm klukům i zdůraznit, že jako když se podívám teďka na, na, to, jak zápasí někteří kluci třeba Lima, co předved v tom, v tom posledním zápase, ale, ale i další zápasníci, jo, i třeba Šemrok, který mi jako vůbec není sympatický chováním, ale když se podíváte jako na jeho jako by, techničnost na zemi, tak ti zápasníci jako jsou na velmi dobré úrovni a pokud uh, u nás nebudou lidi na sobě systematicky pracovat, tak jim jede vlak. Takže uh, máme tady plno velmi talentovaných zamařů, ale zároveň si myslím, že ještě do značné míry na, na té MMA ceně převládá taková ta mentalita, jako že vždycky jsme to dělali jako vždycky. A přijdeš na trénink, zastínuješ si, vyzkoušíš si nějaký jednu kombinaci a pak se jdeš podvat a myslím si, že bude problém s tímhle uspět třeba v top desíce octagonu během pár let, už to prostě jako nepůjde. Byť samozřejmě možná se jako utkážou nějaký výjimky, ale myslím si, že fakt standard bude takový, že, že to převezmou tady ti zápasníci, kteří prostě dlouhodobě makají na těch technikách a za ty roky se prostě nakumuluje takový rozdíl v dovednostech, že bude jako extrémně těžké s ním udržet krok. Hmm. Hmm. A kdo je třeba takový tvůj oblíbenec, na, na koho se koukneš a fakt se ti líbí ty techniky, bavme se třeba o československých zápasnících. Tak to ano. je jasný, no, tak to je obr... Dan a jeho ninja čouky. Já jsem teďka s že tím prej jako docela trápí lidi normálně na tréninzích, že jako, jak se to vyzkoušel teďka v tom zápase, tak že mu to tam začalo padat. A... Tak on je takový vysoký, kostnatý ruce. Takže Dan a tímhle zdravíme, to je samozřejmě můj nejoblíbenější, nejoblíbenější grappler na československé scéně. K se těším, že se z někdy přijde za skremblit. to je jeho oblíbený slovo, za skremblit. takže zdravíme Dana. A... Já nevím, mě se třeba hodně, jako kdyby líbily zápasy Vaška Hloty, se kterým vlastně třeba dělám hned už od, od doby, kdy ještě zápasil amatéry a jsem ho dokopal tehdy, aby naměl na nějaký grapplingový turnaj. A vlastně se, nechci mu úplně křivdit, ale byl takový skoro čistý postojář, bych řekl na začátku. A byl hospodský štípač prostě. Stala se, stala se, z něj jako hodně technický a komplexní zápasník a hodně mě ty jeho zápasy bavily. A i tím, že myslím, že má trošku takový podobný styl v tom, že vytváří hodně pohybu, hodně výměn, tak je to pak takový atraktivní. Takže mě to jako bavilo i z čistě fanouškovského hlediska na to potom koukat, ale i byl vždycky hrozně zvědavý, že se jako chtěl učit další věci a musel se mu spíš brzdit, takže to jako s ním byla dobrá práce, ale když se mrknu třeba na jeho jedinou profesionální prohru, tak je to furt jeden z nejzábavnějších zápasů, který člověk může vidět, to byla ta šílenost s Jungwirtem. I tě to baví rozebírat, veď? Je to, je to super, no. <laughs> Tady můžete vidět, jak jeden bojovník odchází zády k druhému, nechává se mlátit ze strany do hlavy. To bylo, to bylo oblíbená část. <laughs> Ale... musím říct, třeba ještě teďka Lima. Mě hodně, mě hodně, bavil ten jeho poslední zápas, fakt jako klobouček. A vím, že třeba z, uh, Honza Malach se u nás stavil na, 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 chvilku v rámci přípravy na, na toho Šemroka, takže jsem se koukal i na toho Šemroka, pak jsem viděl i ten Já myslím, zápas. Já ty že to tvůj oblíbený zemář. <laughs> no to samozřejmě, <laughs> taky, zdravím, zdravím mozika, taky. Akorát třeba v tom zápase hold asi úplně ne, nebylo, nebylo na, na pořadu dne očekávat nějakou, nějakou první vypinačku na spodek, takže pak ta zem byla jako o to náročnější, ale třeba na to, že ta zem trvala třeba 25 nebo 30, tak tam ještě Honza nereagoval úplně špatně, ale ta práce od toho šemroka byla fakt jako kdyby vyšší dívčí. a myslím si, že když se na to dívá někdo, do tomu nerozumí, tak to v tom nevidí, ale když se jako pobavíte s, s lidmi, kteří mají přehled, tak vám řeknou, že i z těch 30 vteřin na zemi bylo vidět, že ten borec přesně věděl, co má dělat nohama, jakým způsobem pracoval při grip fightu, to byla fakt jako velmi technicky dobrá práce. Tak si myslím, že třeba Šemrok nebo Náfuka nebo někteří tady ti mladí borci ještě jako zatopí hodně klukům. Hm. To náfuka je taky ten nepříjemný, jako to když jsme, když jsme, vlastně o ní mluvili před jeho prvním, před premiérou, jako i profi na oktagonu, tak jsme to viděli, tak jako byl ve výzvě, vlastně úplně nevíme a pak tam předvedl bude... no, a hlavně jako no, má výzvo. fakt zkušený, jako kdyby soupeře, že šel, šel třeba s Pěťou Gabalem, který já nevím, kolik má amatérských zápasů, ale byl tady jeden jako z takových jako top lidí, stejně jako třeba Tichota, tak už jako když končil amatérskou kariéru a potom ti přijde někdo 18 letý prostě, který ani nevím, jestli za svůj, má takovou amatérskou kariéru, myslím, že spíš nemá. Myslím si, že nemá moc zápasů právě. No. A potom ti udělá některé techniky, takže fakt vypadají jako lehce. To je, to je většinou jako signál toho, že dělá něco fakt dobře. Když, a furt flow, že jo, vždycky když má na všechno odpověď je, a prostě akorát, je čapevo krok dál. No, tak, takhle většinou pozná, že někdo fakt jako víc co dělá, když proti lidem, kteří taky více co dělají, to vypadá lehce. Jo, když se podíváš na Gordon, zápasí, tak on ti prostě navrhl, to vypadá, že tam ti lidi jsou prostě že jako kdyby, že tam zabloudili, že tam nemají být s ním. A je jedno, co uděláš, prostě tě utáhne později, akorát. No. A to jako třeba s tím Peťou to nebylo. Až tak jedno strany bylo tam nějaký zranění a tak, ale třeba v některých momentech, kdy čeká, že by ho měl být schopný zastavit, tak ten bude prostě přesně ví, kterým stylem si tě posadí, jak navázat. Už jde vidět, že tam byl hodněkrát má fakt dobrý jako porozumění té hře umí se prosadit svoji, tak myslím si, že ten, jako kdyby tady plno ještě bude nějaký problém. Jenom. Údajně 20 let Nevypadá no. na to, ale jinak tohle třeba bude se kterým třeba grapplingový zápas by mohl být taky legrace, to, toho by mě mohl někdo někdo dovíst. lidi co pořádají gala večery. v Česku. Hmm. Tak je v Německu, tak to je kousek, ne? Jo. No. něco by šlo vymyslet, a jenom tak jako nahazu, kdyby se někoho zajímalo. <laughs> Stach na Fuka 2024, tak jo asi, asi můžeme pomalu přejít k tvým svěřencům, kteří bojujou, bojovali v UFC a takže vlastně ty máš zkušenosti, napřed z kontendru, nebo ne napřed, ale z kontendru, kde si byl s Matějem Peňázem s Terkou Bledou, s terkou Bledou potažmo i v tom UFC, pak David Dvořák, pak Jirka Procházka, nezapomněl jsem na někoho? Myslím si, že jsi to řekl kompletně. Uh -huh. Takže pokud... <laughs> takže <laughs> kdyby, kdyby si, kdyby, si, prostě porovnal to, jak přijedeš na gala tady v Česku na oktagonu, jak se o tebe starají, jak seš na hotelu a pak přijedeš na UFC, kde všechno šlape jako hodinky. No, tak, je to tak? Jako dost to tak je, no. Mají na to, myslím, že to docela přesně říkal Martin Karvajnov v jednom jako z, z rozhovoru, že jako je to i tím rozpočtem samozřejmě, tím věc, věcma. A tím, že měli prostě o nějakých 25 let víc na to, aby to vychytávali. No. A, ale jako musím takhle jako pozvednout třeba tu úroveň, nebo zmínit to, že ta úroveň toho oktagonu třeba tak jako není vůbec špatná i z hlediska té péče, toho, jak je postaraný, toho, že přijedeš, máš prostě hotel, jako relativně no to já relativně jako nic to nechtěl nějak snižovat. Jenom jo jo. Že každý, kdo byl na UFC, tak pak říká ty vole, tak jako to jsem dokud, neviděl. Tokus to nezažil, tak je to fakt jako jiný level, ale za mě třeba uh, já jsem jako největší překvapení z hlediska úrovně turnaje, co jsem zažil, bylo jak špatný, to bylo na Cage Warriors. <laughs> Takže <laughs> tam jsme se rozcvičovali. Kde v pa to bylo? Bylo to v Anglii, myslím si, že v Londýně. A to bylo s Kubou, s Kubou Dohnala. Aha. A tam jsme se rozcvičovali jako v party kde nám v podstatě, jako kdyby tam byly rozloženy, to bylo na nějakém dvorku, jako kdyby vedle té haly. Bylo to fakt normálně jenom takový ten jako party stan, prostě mrzlo tam, jo, bylo tam fakt jako hrozně kosa. Byl mělo to být roh, jako kdyby asi 6 to tatami. snad pro celý roh. A ještě tam jako pomalu nám jako tekly čurky vody mezi těma, to tam jako bylo to úplný, punk. A je třeba vlastně měl pocit, že má jako chaos ve spoustě věcí. Takže když to srovnám, tak v tomhle třeba ten oktagon má jako blíž QFC UFC než, než k něčemu jinému. Mm -hmm. Ale v tom oktagonu je to ve o tom, že mám pocit, že se to celý jako kdyby ten kolotoč a všechno začíná až třeba den, dva před tím zápasem, jak tam proběhne nějaká tiskovka a pak a kdyby začne a vážení a pak a kdyby, tak dejme tomu, že třeba ve čtvrtek začne takový ten pořádný kolotoč, který pak trvá do toho sobotního večera, tak v tom UFC to většinou začíná tím fight weekem, pondělí, úterý, kdy se ti zápasníci sedou vlastně na, na ten hotel. A někdy když se takhle lítá daleko, tak se s tím týmem tam doletí už třeba dřív, aby se ti fightři aklimatizovali. Vím, třeba David Hořák si tohle jako hlídá asi nejvíc, aby tam vždycky byl fakt dlouho, aby se prostě srovnal s tím časovým posunem. No to, ono to dělá hodně z hlediska toho výkonu, že člověk se nějak aklimatizuje za dva, tři dny, aby fungoval, ale že to o tom, že zlomek v seřiny ti rozhodne mezi výhrou a prohrou a máš třeba jeden, dva zápasy za rok, tak jako nechceš jenom kvůli tomu, že jsi byl línej, tam by to o tři dny dřív, jako riskovat, že pak budeš prostě mm, o pár procent mít horší výkon zápasenou. A půl Takže... roku straně, že to nevyšlo. No. Jako je to hodně frustrující v tomhle. No. Takže uh, v UFC se to rozjíždí dřív ten kolo, to už v pondělí, v úterý, v úterý vlastně fasuješ uh, věci, uh, kontroluje se, jestli všechno sedí uh, a, a, jako kdyby nástupové oblečení a mm. tak. To ti potom seberou, abys, uh, protože samozřejmě počítají s tím, že uh, ty týmy jsme všichni retardovaní, takže to ti radši seberou a čeká mm. tě to na hale. Že to vyzkouší, že to dobrý a zase to vrátíš. A, to se to vrátíš a zůstane ti takový ten fight week, kit, abys měla jako kdyby to oblečení, ve kterém máš chodit na váhu a tak, ale takový ty nástupují věci ke kleci ti čekají až přímo hale. ty si jenom vyzkoušíš, aby se dělala velikost a oni tam potom nažehlí nebo nějak jako kdyby aplikují ty, jako dají ty jména na záda, nevím jestli to nažehlují nebo jak to tam dostávají a potom vlastně hlavně ta středa je taková nejvíc asi jako mediální, což jsem samozřejmě zažil do nějaké míry i s těma ostatníma zápasníkama a teďka s tím Jirku, to byla jako úplně nejvesmír. to. Mm, mm. Musím říct, že jako fakt smekám s kýmkoliv, kdo tohle mentálně přežije, když ti po 168, 6 hodin v kuse v podstatě dokola točí pár stejných otázek, jak se cítíte po návratu, znamená, jaký máte pocit, co zápasíte v Garden a teď jako to je fakt po tolikáté dokola, ha. tak jako smekám, že fakt člověk udrží tu koncentraci a ještě v kombinaci s tím, že zhazuješ váhu a chceš se soustředit na zápas, tak je to takový... A taková hmm. pakárna. trošku, no. Tam mě by zajímalo, kdo byl první, kdo ztratil ty zápasové hadry, který mu dali v pondělí. Protože na to konto to museli změnit, že jo? Ale no. kdo byl ten první zápas? Prvních sto lidí, kterých to bylo. No. A tak když se díváme jako na některé experty, kteří tam měli v tom early UFC, tam nějaké jako Tito Ortiz Diego Sanchez, tady z těch jako all time rusy, myslím, že... A tak ty už nevím, to, tohle to jako muselo přijít až s tím rebook dealem, že jo? Teď Aha. ho, ho Venumem, ale do té doby si každý chtěl, že jo? Takže to jim bylo ještě jedno, podle mě. To, je asi, jsem to, tady, to, musel tady, to jsem si vůbec neuvědomil. Teď. Tak vole, třeba třeba Slipy zakázali, až když fakt typek přišel a měl Slipy. Speedus. Prostě jako, <laughs> šlo to za pochodu, takže. <laughs> až, až někdy 2.14, 2.15 právě byl ten Reebok, teď poslední jo. pár let je Venom a tam už máš dresscode prostě daný. Hmm. Předtím to bylo tak nějak fouk. a hlavně si mohl mít svoje sponzory, což je ta věc, na kterou jsou ty zejména menší nebo jako méně proslulý fajtři hmm. strany. Protože mohli mít 10 sponzorů na trenkách a teď tam mají prostě Venum. Ale myslím, že ti víc proslulí taky, jakože někteří, myslím, že třeba Donald Serone jako zmiňoval, že uh, jako kdyby já nevím, jestli měl třeba trojnásobek peněz, než co měl jako výplatu z Jevsi, tak měl jako kdyby od partnerů a takhle. Jasně, ale menší fighter by sedminásobek, víš jako tam, tam nevím, je to prostě. Nevím, přiznám si, že to srovnání nevím, ale samozřejmě jako kdyby u těch větších fighterů oni si pak třeba můžou vyjednat i nějakou vlastní uh, dohodu přímo s Rebookem, potažmo v současnou dobu s Venomem a třeba se tam jako dá o něčem bavit, ale když to není někdo z těch partnerů UFC, tak samozřejmě teďka to nemůže ukázat vůbec a tím pádem pro ty partnery není tak zajímavý, no. Tak je, to, je to takový ostrý biznis, no, v tomhle. Hmm, jo. Takže skončili jsme středy ve Fight Weeku? Takže hodně mediálních povinností, těchhle věcí a je, UFC má prostě daleko větší to tělo těch zaměstnanců, prostě ten uh, ten tým tam je prostě obrovský, že na, na ten jeden event, kde máš 10 zápasů, tak si myslím, že tam reálně může být na místě řádově třeba mezi 100 a 150 lidma, na, na tu akci. Takže možná se pletu, jenom to je takový jako můj hrubý odhad, ale je jich tam fakt hodně. A, a to se jako nemluvím teďka jako o ochrance na hale, těch, to jsou čistě jako lidi, kteří si UFC vozí sebou. Starají který a se o ten prostě chod. Starají přesně tak to, aby všechno fungovalo. A mají tam prostě lidi, kteří se specializují na všechno. Je tam někdo nejčastěji, to bývá Roger, už ne, nevím příjmení, který, který se jako ozýváš, když máš nějaký jako trouble, co tě když mm -hmm. tak pak nasměruje co a jak dál. A funguje to tam velmi dobře, ta komunikace. Já si myslím, že Amerika je v tomhle, jak je to takový ten čistší kapitalismus, tak je to mm, takový ostřejší síto, že když prostě jsi viner a funguješ a makáš, tak se máš o to líp, ale prostě ve chvíli, kdy to tak není, tak jdeš jako úplně do háje. Takže myslím si, že tam je to takový, ty nůžky jsou tam takový otevřenější, myslím, kamarád mi to zkoušel vysvětlit, což je v Izraeli a... A, ale myslím si, že v Americe tady v tomhle mi to hodně jako připomíná to, co se mi on tehdy snažil vysvětlit. Já jsem úplně nevěděl, co tím myslí, že říkal, že v Česku, když se máš dobře, tak se máš celkem dobře, když se máš špatně, tak to vlastně furt docela jde. A jako nehledě vlastně na ten rozdíl mezi tím, když se ti celkem daří, nebo teď za zrovna zase tak moc nedaří, není tak hrozný, že tady ještě furt jako máme taky lehký dojezd toho socialismu v tomhle, v tomhle smyslu. A, a, prostě ta, ta Amerika, ale i některé jiné země jsou buď prostě jako kdyby to fakt valí, šlapeš a jde to, anebo je to jako úplně vájen. Hmm. Takže to UFC podle tohohle duchu fakt šlape jede a, a ti lidi prostě jsou zvyklí, že všechno musí šlapat a když by byl nějaký problém, tak si myslím, že prostě je standard, že budou makat 20 hodin v kuse a, a rozkrají se, aby to všechno fungovalo a jde to, jde to tam taková ta jako mentalita z toho, z toho i cítěnou. Hmm. OK, se je teda mediální den, kdy se obdajíšně tyhle ty věci. že <laughs> se máme tendenci za yes. No, jako čtvrtek taky, to pak, taky se řeší nějaký ty média a v podstatě ty tréninky se tam musíš někde jako kdyby řešit hmm. Ty věc, máš tam nějaký time třeba od nich, kde máš debate a mezi tím si jen můžeš... Jo, jo, oni mají nějaký jako kdyby vyloženě média jako spojený s UFC, potom jestli si ještě uděláš něco vlastního to potom jako kdyby na každém vím, že třeba s Davidem jsme dělávali, že se jako kdyby udělala tiskovka některý z těch dnů v tom Fight Weeku, že jsme si prostě všichni sedli, hodil se banner, byli tam všichni trenéři a udělal se videokol, jako kdyby s médiama, že si z toho každý vytáhl, co chtěl. A Jirka měl vlastně něco takového, jako kdyby pro ty světové média, že ho normálně přivezli do tiskovky. Tam, tam byla ta vtipná situace s Marianem šestrem. No, <laughs> Trénovali jsme spolu kámo. Takže to byl, to byl jako vtipný moment, ale tam byla v podstatě, nevím, jak moc to bylo vidět třeba z těch videí, ale to byla jako kdyby místnost, kde bylo fakt jako spoustu reportérů ze všech možných denníků a vlastně všichni tam byli jako se skládání v jedné místnosti a měli tam jenom Jirku a předpokládám, že po nich se tam střídali další fajtři. Takže to mají vymyšlený takhle, ale stejně se člověk nevyhne tomu, že prostě dostane prostě x stejné otázky a občas někdo přijde s nějakou jednou zajímavější, ale vlastně takhle byly jako rozhovory oficiálně pro média, pak vyloženě pro UFC ještě nějaké medailonky, pak DC zvlášť na pár otázek, potom Michael Bisping zvlášť uh -huh. na pár otázek, potom Tanina, ta aspoň byla vtipná, že nesla Jirkovi nějakou tu origoš, mikinu a věci, ale vlastně bylo toho jako strašně moc. Takže v tomhle, si to, jako lidi si to neuvědomují, ale je to, je to, takový, ve chvíli, kdyby se fakt potřeboval jako nejvíc koncentrovat a mít ten svůj klid a tak, tak je to velká výzva, aby to člověk jako by uhlídal všechno. Jako uklidníš se tím, že soupeř to má úplně stejně, viď? ale ono pak jako ani po tom zápase to nekončí. Hned pak když na tiskovku, pak přijdeš domů, hned si tě všichni zvou na rozhovory a vlastně jako člověku, který kterého bych si myslel, že má fakt rád ten svůj klid, jako je Jirka, tak tam to může být hodně otravný, no, že jako třeba je trpělivý asi dost, ale každý každého to někdy končí. Pro protože mě on to pojme zase jako nějaký svůj variantu hmm. tréninku a protože s tím popere, to To je jako jo, ale je to náročně jak praset. No a mě hmm. možná jako trochu překvapilo, jak moc to teďka jako kdyby dojíždí, že jsem čekal, že, že jako kdyby na chviličku to bude, ale furt vlastně... Uh jako kdyby ten zájem těch médií o Jirku, furt vychází další rozhovory, furt oslovou a jako kdyby ostatní členy týmu a tak. A i s hlediskem tady na tohle teďka vlastně rozhovor, co děláme teďka, je za mě teďka jako poslední nějaká jako komunikace. Tak vlastně poslední směrem. kapka. <laughs> Nejenom nějaká jako kdyby komunikace směrem, směrem prostě na veřejnost, že i vlastně jsem přišel do takhle velkého týmu, tak a, s tím je prostě spojený nějaký status, který, který, má ten zápasník, který oni vybudovali, to jádro toho týmu Jirka prostě s Jardou s Martinem a já jsem k tomu v podstatě přišel jako slepek houslim, ale teďka tady ta mediální pozornost a tak pro mě je to třeba velký nezvyk, tak to mě to nějakým způsobem zůstalo taky a každý si mě chce na něco jako zeptat, ale vlastně já tam mám jako nulový zásluhy, jo. To, co oni do, dosakázali, tak bylo jako dávno předtím, tak si aj, Říkám, že to, tak nějak jako z úcty k té práci, kterou dělali a tak, tak, se nechci teďka už jako dál moc vyjadřovat k těm zápasům, co bylo a, a prostě radši se chci zavřít do tělocvičny a chci, aby to bylo o tom, že odvedeme tu práci a lidi se na to můžou podívat, spíš než si o tom poslouchat. Hmm. Takže takovou mám, mám, teďka trochu víc filozofie, takže tohle je takový prémiový poslední nějaký podcast nebo rozhovor na dlouhou dobu. <laughs> tak to si vážíme, jsme že jsi tady a mluvíš s náma. No, tak já na to teda jednu otázku hodím. A Jirka je No, aspoň to vždycky vypadalo, že je prostě postojář. že mu o to krásné ukončení, nějakou technikou, to je ta jeho samarajská vize, mám pocit. Uh, jak se staví k té zemi? Vidí tam, jakoby, už je, nebo je schopný v té zemi vidět tu cestu toho čistého vítězství? Určitě ano. A myslím si, že Jirka si je taky vědomý toho, že prostě ten striking je jeho hlavní dominanta, ale zároveň uh, přestože někteří postojáři, co přijdou do MMA, tak nějakou dobu ten zbytek jako kdyby na to pohlížejí s nějakým odstupem nebo tak, tak nevím, jestli to tak Jirka nikdy měl, ale jestli to tak měl v minulosti, tak si myslím, že teď to tak určitě nemá, že to prostě respektuje celý jako, jako nějaký celek a i na základě jeho rozhovoru, který třeba dával těsně před zápasem, tak už to tam zmiňoval, že prostě uh, jsou různé cesty, který uh, kterými se člověk může vydat za, tě, za tím, jako jedním cílem a myslím si, že ta filozofie jako být ten nejlepší možný bojovník, jaký může být, tak v sobě obnáší být, být ty různé cesty a být jako komplexní a umět to provázat. A s tím vlastně byl kus i té strategie, jak se trénovalo a tak. A je to za mě určitě ten rozumnější přístup. Takže myslím si, že Jirka to takhle srovnaný má určitě a ne, ne, není to o tom, že si myslím, že teďka prostě všechno změní v oboje brz, boty a už, už prostě bude chtít zápasy vyhrávat jenom na zemi, ale myslím si, že je to zase jako další dobrý nástroj. Určitě taky Honza už taky má zkušenost s, s analýzama tolika zápasníků. Někdy jenom třeba vytvořit hrozbu toho přenesení na zem vám může zvýšit tu efektivitu, i kdybyste ten zápas trávili čistě v že? že pár nějakých fint, propojení těch věcí. Ale samozřejmě, člověk nechce skončit jenom tam. A i třeba s zápasníkama, kteří primárně vyhrávají prostě postoji, tak uh, chceš vytvářet ty další vrstvy. Tam mě hezký příklad třeba Rony Paradizer, který má prostě skvělý postoj, dlouhou dobu byl známý hlavně tímhle, ale mezi tím chodil vrstlit. Makal tam prostě s top klukama na Slovensku, já nevím, tam oni mají nějaký toho kol kolár wrestling na, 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 Slovensku, jimže kluci je, uh, Vojto Barborík a Matuš Arpáš a fakt jako šikovní slovenský zamaři tam s nima dělají a prostě Rony s pokorou prostě došel a začal makat tady s klukama. Určitě to nebyly příjemné tréninky na začátku, mm -hmm. než na to byl zvyklý. A, a pak najednou přišel nějaký zápas, myslím, že s Rišavem to bylo. Mm -hmm. to a bylo to nic. prostě nápod sem tu máš, super, to nečekal. A od někoho, kdo má skvělý postoj, neznamená, že nemůžeš mít skvělou hajzám. Mm -hmm. Vypni mě prostě na chvíli. Jo, to je nebezpečný říkat někomu, kdo má strajky jako Honza. Vypni mě. <laughs> jo, já to říkám, Ford, právě rád. <laughs> No takže asi z Fight Weeku můžeme přejít k samotnímu utkání? Ještě máme váhu mezi tím. No máme no, Tato ale vypadá, asi... že od Fight Weeku nechce mluvit. Prostě. <laughs> to spíš ten zápas mám pocit, že už prostě bylo hmm. řečený no. skoro všechno. Ale uh, ne, tak jo, váha jak... byla v pohodě. Jirka hmm. prakticky jako nic nezazoval, nebo úplný minimum, Pracit. takže. Úplně hmm. Tak hmm. jakož to, trenér, prostě co se ti tam líbilo? Nebo protože Jirka tam hned od začátku naznačoval ty strhy, do toho, že do toho přecházel plynule do úderu. Přišlo mi teda, že Pereira měl výhodu, že paradoxně na to reagoval docela pomalu na ty nástupy, že mu nespadly ruce, jako kdyby šel, šel do Andrhuku, že prostě tam zůstal tak narovnaný. Ale přišlo mi, že na to, že to Jirka tak často nedělá, tak v tom byl hezky plynulej, nebylo to kostrbatý. Já bych začal z Pereirovy strany, tam si myslím, že Nejlepší uh, aspekt toho jeho výkonu byla ta trpělivost, kdy on prostě vyhrává zápasy na to, že to neúspěchává, že si počká, i když tam má nějaké momenty, které mu třeba nevychází, tak spoustu těch zápasů je schopný zvrátit. V Sadesanu jsme viděli někdy i celkem pozdě, mm -hmm. a zůstává tady v tomhle velmi nebezpečný, jako na, na příštím zápasem, i když se to třeba nevyvíjí jeho, jeho směrem. A co se mi nejvíc líbilo z naší strany, je přesně to, na čem jsme dělali jako většinu přípravy, a to je, aby Jirka byl nepředvídatelný, což je jedna z jeho jako nejsilnějších stran, a aby měl vlastně efektivní metody zkracování vzdálenosti, ze kterých je schopný kombinovat ty hrozby, aby bylo těžké předpovědět jedno nebo druhý. Jo? Takže pak, když se budeme bavit o tom konkrétním momentu, kdy skočila, tak, tak to jsou spíš věci, které už jako se řeší pak v rámci týmu a do tomu se nechci jako moc vyjadřovat, ale z hlediska toho, co se mi líbilo nejvíc, tak se mi líbilo, že Jirka zvládal, řekl bych, velmi úspěšně to kolo a půl aplikovat tady tyhle věci. Jasný, byly tam nějaký kávky, které neříkám, jako, že všechno bylo jako kdyby ale uh, z hlediska toho strikingu a toho, jak pracoval. A i té trpělivosti teda. Mi tak přišlo, jsem, že, jako, že ano. se do toho nehrnul tak moc jako jindy. Když si vezmeme s Demirem, kolik nakoupil za první kolo, protože tlačil na pilu, chtěl to hned, chtěl jo. mu urvat hlavu. A jo, to... tady, tady si byl vědom té hrozby. Já si myslím, že vy jste se o tom možná bavili už některým z předchozích breakdownů. My že, že, o všem, takže si <laughs> právě nejenom jako kdyby ta. Uh... Myšlenka byla, že někdo ti řekne: To vůbec nebyl ten starý Jirka, co tlačil na pilu, jenom, že ten starý Jirka, co tlačil na pilu, by si do něčeho možná vletěl mm. hrozně rychle. A zároveň, zase, když máš příležitosti, které nevyužiješ, tak je to o tom, že, že prostě to taky potřebuješ změnit. A já si myslím, že celá ta jako fighterská cesta je o tom hledání toho zlatého středu, mm. přesně kde se ti potkává to správné množství té agrese s tou správnou trpělivostí a najdeš si ten jako sweet spot, kde to funguje úplně nejlíp a každý zápasník na základě svého stylu může mít tady ten bod někde jinde a možná i proti jinému soupeři musíš pracovat a malinko jako to adaptovat. Takže je to, je to hledání a jako po bitvě teďka říct, že měl víc dělat nebo mít do toho Ne, chodit, to já po jakoby, já jsem to jsem ne, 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 ptal, co se ti líbilo. Ne, mně se, mě se ten Jirku výkon líbil, ne, nesouhlasím třeba úplně se vším, ale líbilo se mi i potom v, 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 z, nějaký jedno, jedno, z prvních vyjádření dal Patrick které který hned druhý den ráno k tomu něco navykládal a, a říkal, že za ní to byl asi nejlepší Jirku výkon, co viděl, což uh, v některých věcech souhlasím a Vím, že třeba ještě s prším, když jsem se bavil, tak říkal se, když tam jako lítáš a nakoupíš skoro v každém zápase, jako kdo jiný by tě měl trefit, než, než jako, jako, šampion Glorio. Takže, ale za mě skvělý zápas, atraktivní, bylo to přesně to, co jsem čekal a i tím, jak se trénovalo hodně to zkracování, tak jsem nečekal, že ten zápas bude dlouhý. Věřil jsem teda tomu, že to půjde naším směrem, ale, Uh, líbilo se mi tam, líbilo se mi tam tady to kombinování toho, jo? že takový to očekávání a pak takový ty dotazy, bude to házet, nebude to házet, jako my jsme v podstatě, jako, ani já jsem nevěděl, jestli to na zem, věděli jsme, že je to jeden z nástrojů a věděli jsme, že Jirka si to v ten moment vyhodnotí, jak hmm. to bude nejlepší. Ty vždycky říkal právě holota, ne? Na mě se nemůžou připravit, já sám nevím, co tam udělám. <laughs> je to tak. Hmm. Ale to je podle mě ten jako správný způsob. Je dobrý v hlavě mít některé věci, hmm. jakože nějakou představu, ale game plan ve chvíli, kdy ho začneš vnímat jako plán a ne jako nějakou jako kdyby, variantu, jo, že já si myslím, že gameplay je k tomu, aby když tam bude dobrá příležitost, aby zvěděl, co máš dělat. Ale teďže, ne, aby no, abys měl jako nalajnovaný, co se bude dít, protože potom je jako jednoduchý začít být frustrovaný z toho, že ti to nevychází a tak. Hlavně, že jo, my tady kolem toho furt kroužíme, řešili jsme touto náfuky o ty plynulosti a když, když se zaměříme na to, jak, Jir, jak Jirka furt vnímá přítomný okamžik a flow, vlastně říkali super flow v tomhle případě, <laughs> tak prostě jde ti jenom o to v každý té situaci být na to ready a udělat to, co se aktuálně hodí nejvíc. A tím pádem je super tam mít v wrestling, kdyby náhodou byla příležitost wrestlit, je super tam mít reakce na tohle, tamto a vlastně být komplexní bojovník, umět všechno, ale vědět, že asi u něčeho je větší šance, že se to zrovna v tomhle zápase stane. A to, byla, to byl tenhle ten případ. Je to jako hrozně zajímavý koncert potom si sledovat ten zápas. Mě to strašně baví, protože vlastně ty se vědomě nedokážeš naučit tolik věcí, abys nad tím přemýšlel, takže je to vlastně o tom, že máš nějakého autopilota, který ho tím tréninkem jako kdyby postupně kultivuješ. A pak když vznikne nějaký rychlý okamžik, a to ani se nemusíme bavit, tady nejvyšší úroveň MMA, to se můžeme bavit a můj včerejší zápas na tom, tak jsme byli v overtimeu, byl jsem unavený a už nevím, jak jsem se jako dostal, mm -hmm. pak jsem se na to podíval zpětně na videu, ale prostě jsem tam, věděl jsem, že prohrávám, že to potřebuji otočit a vlítneš do té situace a pak jako kdyby reaguješ na základě nějaké pohybové paměti, mm -hmm. vyhodnocování, pak se na to třeba podíváš a záměrně se snažíš některé ty věci poupravit, ale je to vlastně takový, jako že si vychytáváš ty svoje reakce a postupně jako je zabrušuješ a měníš. A zároveň potom s těma reakcemi automatickými soupeře můžeš i hrát z hlediska nějakých fint a tak a je to jako hrozně zajímavá hra v tomhle, že jak, jak v tom člověk začne vidět ten přesah, tak tak ho to baví jako o tolik víc. Hm. Nice. A v griplinku to asi bude víc ohmatu, ne, že to prostě máš naučený ty gripy a všechno možné a v postoji to bude spíš o těch očích. A v obou případech je lepší mít ten smysl než tu myšlenku, protože to bude rychlejší, to co vidíš a reaguješ tím co vidíš rovnou. Takhle je i jako koncept uh, zase od Hra, už jsme ho dlouho nezmiňovali, který hodně pracuje v pozici s takzvanými dilematama. Že on má jako uh -huh. dva nějaké útoky, které fungují v protisměrech a on nad tím nepřemýšlí. On má prostě buď jdu jedním směrem a jde to a ve chvíli, uh -huh. kdy mi dáváš obranou reakci, tak já mám druhou techniku do protisměru. A, a ty dilemata vlastně, ještě nebudou. Samozřejmě existují i jako komplikovanější varianty, ale základní ten koncept je, že máš tady ty dva pohyby v protisměru a čím víc dostáváš obranou reakci, která zastaví ten první, první nástup, tak tím více ti stopuje ta druhá, takže tohle, tohle, je potom něco, s čím můžeš daleko rychleji pracovat. Když máš jenom dvě možnosti a máš je fakt jako zažitý a ani těm potřebuješ přemýšlet, už cítíš, že se je tam jedno nebo druhý, tak jsi schopný reagovat daleko rychleji, než někdo, kdo jako kdyby tu situaci se snaží vyhodnotit. Ale hmm. to je pozdě prostě. Hmm. O čem teď budeme mluvit? Budeme mluvit o tom, co tě čeká rálo si, ne? Klidně můžeme. Já mám teďka nabitej program, tenhle víkend byla Anglie a hned následuje Tatami. Mm -hmm. který tak teda jo. Musím... tak pojď, pojď nám rovnou to říct nějak kompletně a i s tím, jaký turné byly předtím, protože teď teda se spojí Česko a Slovensko a půjdu společně proti zmiňovaným Polákům, což nezní jako lehký matchup. Je to tak, uděláme reklamu, to A tím Určitě, jako kluky. To... A jinak ještě teda jednou klubouček a děkuju vám, že i tady takovému malému a nevýznamnému sportu, jako je grappling, tady věnujete pozornost při breakdownech. Je Takže díky. Máš za... moc skromnej vždycky, víš? On to ty jo, to jasný. Já nechtěl říkat falešná skromnost, ale je to tak, no. <laughs> Hele, to... ne, jako když se podíváš i na ten světový strikingu nebo toho MMA, tak si myslím, že ten grappling je tam vždycky vnímaný na takovým jako divácky, to není úplně nejvíc atraktivní. Myslím, že je to sport, myslím, že je to spíš jako sport pro ty, ty lidi, kteří se tomu sami věnují, pro někoho, kdo by se na to jako jenom díval, tak to většinou si myslím, že stolik lidí asi nezaujme. A přijeme, že ta komunita kolem toho je taková přátelská, hrozně fajn, komunita že v některých super, v těch jiných no. sportech, že tam, kde se bijou, tak víc jako je ten testosteron, podle mě, a přijeme, že v tom tahání jako přijedeš do Brna do Svegu, tě 20 nerdů s brajličkama. Jdou si zase skládat rubikovku domů, ty vole, a všichni jsou kámoši prostě. Jako je to tam určitě víc, jako kdyby cítit tady, i ta, ta, teďka na tom třeba turnaji, tam si myslím, jako, že je tam i ten testosteron, protože máš tam ty kluky, kteří prostě chcou vyhrát a přijeli tam a, a byli tam třeba některý mladí kluci, kterým... Štefovadovič nějaký? Třeba, ale třeba Štefo je taky hrozně jako skromný fajn kluk. Musím říct, že jako na to, když by se jenom podíval na to, jak vypadá na to, jak zápasí, tak má jako velmi takový agresivní styl, je prostě strašně nařezaný člověk, který nevím, jak se ve svém věku mohl dostat k takové muskulatuře a ještě u toho dělat takhle jako relativně vytrvalecky zaměřený sport, nebo tuším jako celoživotní trénování úplně dítěte, tomu asi dost jako pomáhá. Ale pak, když se s ním bavíš, tak je to hrozně fajn hmm. kluk, takže mohl bych být kyselej, skrz to, že mě tady porazil někdo 18 letý. A místo toho, fakt jsem rád, teďka uh, je vlastně v Brně studuje, takže se za mnou občas staví na trénink, hmm. byť teda skrz studiu medicíny to nemá úplně jednoduchý. Hmm. A uh, je, to, je to super, myslím, že ta komunita jako je moc fajn a, a baví mě to. No. A, a když se vrátíme teda zpátky k tomu tatami, kde tady na tu super komunitu můžete na, uh, narazit, tak vlastně oni na začátku dělali nějaký formát, kdy si zvali vždycky lidi v jedné váhovce. Právě třeba jsem měl teďka ten turnaj, tak ta první byla 77, kdy jsem zápasil já a nějací další kluci tady jako doby, z šikovných evropských zápasníků. A takhle projeli váhy a teďka poslední dvě akce i ta následující, která bude, tak je v, v duchu jako doby, týmových soutěží. První bylo Česko versus Slovensko a druhá potom bylo Česko versus Rakousko. A teďka z těch okolních států nám vybrali Polsko, což je jednoznačně největší oříšek. No, trošku. Je jeden jako ze dvou nejsilnějších uh, grapplingových národů, co tady, co tady v Evropě asi je. Um. Ještě nějaký severský národy jsou taky vysoko, ale nemají tu špičku tak jako širokou, jako to Polsko. A já si a... myslím, že když jsme tady předjímali, kdo by mohl být příští soupeř, tak jsme samozřejmě došli k Polsku a ty si přesně říkal nějaký skandinávský země a víc na severu. Druhou že... variantu, jo. No. Aha. A co že říkáš správně, jako kdyby, hlavně mm. v tom IBG je v světě, ale, ale nejenom, nejenom v něm teďka jako poslední. Uh šampion předposlední trál, co vyhrál, tak byl to Milan Gaker, což je Nor. Mě tam mají, jako v té úplné špičce mají, mají, nějaký zástupce, akorát v tom Polsku prostě tím objemem si myslím, že to ve finále stejně jako kdyby přejedou. No. Uh -huh. A tak jenom teďka nás čeká zápas a kluci to spojili, takže Česko-Slovensko uh, proti Polsku. To nás čeká tenhle víkend v sobotu. A bavíme se o Tam tam 7, kde bude to 8. Je to sedm, je to sedm. jsem kontroloval, či... <laughs> takže yes. v Brně 2.12. A jaký je formát, jak funguje tato týmová soutěž? Ale funguje to tak, že jsou jako doby dva poločasy. V jednom z nich vždycky nastoupí každý zápasník jednou a začíná vždycky volit jeden tým, takže, pardon, dejme tomu, že třeba český tým nasadí jednoho zápasníka, třeba máme tam samokrase, což je uh, nejúspěšnější slovenský zápasník, který už byl druhý na trálsech a tak kapitán slovenského týmu, tak je v československém výběru samozřejmě taky, tak dejme tomu, že my ho nastadíme a Soupeři, v tomhle případě Poláci proti němu vyberou někoho ze svého týmu. A můžou kohokoliv. Může to být někdo, kdo má 100 kg, může to být někdo, kdo má 50 kg. Mm -hmm. Jediné, vlastně tam, je tam jedna váhová kategorie pro celý tým 400 kg. A jak to člověk okay. naskládá? Jestli okay. je tam pět lidí po 80, anebo prostě tam někdo bude mít 100 a někdo 60 na to, aby to vyvážilo a vycházelo to furt, jako 80 no. na jednoho, to už, je, to už je na nich. A dvě otázky, než se ano. posuneš. Kolik proti kolika lidem to teda je? Je, je to 5 proti 5. A co je podle tebe nejlepší v tom rozhození těch vah? No, my jsme, jako kdyby v, v, tom minulém jsme volili strategii toho, že jsme všichni byli relativně blízko váhově a zatím se nám to docela vyplatilo, ale teď, když jsme skládali ten tým, tak teďka jsou ty nůžky trošku rozevřenější, že tam máme dva zápasníky ze 66 a zároveň toho sama, ale je to, když jsme vybírali, tak jsme došli i na základě toho, kdo jako kdyby objektivně se na to nejvíc hodí, což z jedné strany je samozřejmě výkonnost, ale druhá je i třeba ten finish rate, takže, to tady, na tom, takže Robo je tam taky, je tam Martin Rabčan, což je nejúspěšnější český zápasník do 66 kg. A jsem tam já, je tam Samokras a pak na za vypadnu Števovadoviče, který kvůli studium nemohl dostatečně připravovat, tak naskočil Peťa Minář od nás. <tějí významení> Takže tohle, tohle je finální sestava, poskladaná vlastně ze zástupců českého a slovenského týmu. A proti nám budou nastupovat Poláci, ze kterých znám jenom tři, ale všichni tři jsou docela velcí, takže předpokládám, že ti poslední dva budou muset být hobiti, aby jim to vyšlo. A nebo budou všichni strašně odvodňovat. Nevím. Což úplně není ideální ne? na grapplingový utkání. Není to úplně ideální. Kdy, se no. tam váží? No. právě na některých akcích se vážilo i večer předem, což bylo jako zadatelný, ale teďka hmm. na poslední akci to bylo ráno a oni vlastně to gala dělají před začátkem toho otevřeného. Takže to jdeš sám proti sobě, kdyby takže, si hodinu předtím navážil, šel se do pět. Takže teďka je to fakt, jako, že vážíš třeba hodinu před a hmm. tohle, tenhle turnaj by to mělo být stejný. Já vlastně, než, než jsem jako kdyby. Uh, dořešil s organizátorem, jako kdyby můj návrh startovky, tak jsem vlastně chtěl vědět, kdy budeme vážit, protože to rozhodovalo i to, jak můžeme třeba pracovat s tou váhou, jo? že to může být rozdíl třeba deseti kilo, jestli prostě den předem nebo, nebo, hodinu před zápasem. Ano. No vlastně, pěti lidech to... Hlavně třeba proti Polákům to může být fakt jako rozdíl, jestli, jestli to pak jako zbytečně podstřelíš, bude váha den předem a oni ti všichni jako odvodní tři, čtyři kilečka, druhý den to dopijou a a ještě k tomu to docela umí, kluci, takže bude to mm -hmm. a, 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 Takže jenom proběhne tady? pět zápasů a jenom, jako děby, aby to bylo ještě zajímavější pro diváky, tak se dělá to, že když vyhraješ na body, tak máš jeden bod a zase my si máš tři body. Aby a. tam byla fakt velký důraz na to, aby se lidi snažili ukončovat. Prosím tebe, kolik jste porazili ty Rakušáky? To bylo nějaký šílenčí číslo? Ty Rakušáky jsme nakonec porazili hodně. Myslím, si, ne, nechci kecat, ale myslím si, že to mohlo být dokonce 18 -1. A Bylo to o tom, že to co se právě takhle jako nakumuluje. My jsme po třech zápasech jsme prohrávali 0-1, Protože dva zápasy skončili remízou, takže vypadaly oba, bylo to bez bodu, a pak jeden zápas vyhráli na body oni. A jako docela stolovali. A pak přišel vztah. A já jsem právě trošku chtěl ty kluky i hecnout, protože vím, že i kluci, kteří třeba skončili tou remízou, tak si myslím, že by měli na to si to jako vynutit tu submisi, ale chyběla tomu trošku takový ještě jako větší drive a ten tak na branku. A někdy to koučování, nemyslím si, že člověk by měl mít jenom tady tohle, ale myslím si, že ti dobří trenéři mají i tady ten nástroj, že místo jenom těch technických věcí tam zkusí poslat i trošku tady toho. A samozřejmě je to nejjednodušší, když tam člověk může i sám naskočit a zkusit, zkusit to s tím příkladem. No. Tak zkusil, zkusil, jsem to tam fakt jako poslat i za cenu, že prostě půjdu víc do rizika, který by mi to mohlo i prohrát. Tak je to hlavně akce pro lidi a, a zároveň ty tři body výhry jsou prostě lepší než, než nějaký už vítězství na body, takže jsem chtěl i po klucích, a jsem to pak zkusil sám to tam prostě poslat, ať se to pořádně jako ryby rozjede a pak se to zlomilo, kluci tam pak vlítli v podobném duchu taky a podařilo se nám tam nasekat ty submise, takže vlastně potom každá, každý to ukončení bylo tři body. Takže myslím si, že potom snad už všechny ty zápasy hmm. skončily před limitem, možná kromě jednoho. A tím pádem vlastně šest vítězství před limitem dělalo 18 bodů proti jednomu bodovému vítězství Rakušáku. Jasně, tak... jak uděláš v pěti lidi, šest vítězství? Ha, se někdo vrací se jenom, na... no, no. Každý má dva zápasy, takže je to udělané jako dvě na poločasy, když každý má jeden zápas s obou týmů a máš nějaký score, pak dají jeden nebo dva nějaký superfighty, tam vlastně jednou tam zápasil takhle Robo, Pukač hmm. s Fajkým, tady, tady z Reindres. A teďka na té druhé Den akci tam byl vlastně štěstí. ten viny tam byl taky s Pavlem Roderem uh -huh. a teďka vlastně na, na téhle akci zápasili myslím jenom holky, měli ten superfight od nás zde nějakou holčinou z Rakouska a nejsem si jistý, jestli tam byl ještě někdo. Každopádně je tam nějaký mm. super fight, někdy, nějaký. myslím, že taky řešili nějaký uh, zápasníky s MMA, ale buď tím to zrušili, nebo se to nějak mm. nedohodlo. A potom jako kdyby druhý poločas, to znamená, že každý z toho týmu má druhý zápas. My jsme i přemýšleli, oni existují různé formáty takhle týmu, kde se ale může stát, že jeden zápasník vyhrává a zůstane tam a jako by může vyřadit celý soupeřův tým, ale potom bychom třeba dovezli nějakého fakt dobrého zápasníka z Polska a on by si tam přijel sednout na lavičku, neměl by jediný zápas. Mm. Takže jsme vlastně tady ty Hybridní pravidla jsme v podstatě vymysleli v kombinaci s organizátorama, Debatovali jsme o tom tak, aby vlastně každý, kdo přijde na řadu, tak má garantovaný dva zápasy. Ukáže se těm lidem a zároveň to bude tady ten týmový duch, že je to prostě jako kdyby stát proti státu a, a to je, pěkný. Je, to, je to zajímavý. No. Takže to, to tam je. A jakmile tady to skončí, jak tam začíná normálně, to ne gala, jo. nebo tady to je gala, a potom už je ten ano, normální tohle je Takový gala, který vlastně během kterého se ti závodníci z toho otevřeného turnaje, který tam většina z nich, nevím, tam standardně ve 600-700 lidí, potom co zápasí během toho dne, a, tak ti tam během toho se váží vlastně ráno a potom si můžou sednout a v klidečku dojít, dopít a u toho kouknout tady, tady, na to gala a to skončí, nevím, plásnu třeba v 10 hodin a, a tím začíná ten otevřený turnaj. Oni mají vlastně v jedné hale mají 11-12 žiněnek, si myslím, hmm. kde prostě probíhají a to máte v... ty dospělé někde... kategorie a ve vedlejší tělocvičně probíhá dětský turnaj. A to je nějaký fakultě, ne? Nebo... Jo, je to vlastně na fakultě sportovních studií Masarkovy univerzity, takže je to zároveň jako by na... v tělocvičně, kde já jsem, nebo v prostorách, kde já jsem vlastně začínal jednak se studiem a jednak jsem měl svoje úplně první jako doby kručky grapplingový, kdy jsme se s mým, s mým, kamarádem prostě jenom prali v úpolové tělocvičně, když jsme tam měli čas, ani jsme nevěděli, co děláme. Jenom jeden kamarád ze Samba nám ukázal páku na nohu a triangle, a tak jsme tak jako zkoušeli se prát a vlastně jsme ani nevěděli pořádně, co děláme, takže je to tak, takový jako zábavný, že vlastně teďka tam studuje Jirka Procházka, z Adela Hanzličková, vlastně absolventka a já jsem tam taky odstudoval. Má to tam takhle jako historii, tak je to i taková srdcovka. No. Na, na největší akce vlastně, i když třeba děláme nějaký kempy a potřebuji větší větší prostory, tak si pronejmám ty prostory univerzity, protože je to vlastně krásně udělaný prostor a má velkou kapacitu. Super. Ty 700 lidí na turnaji, to je velký No, myslím si, že posledně hmm, měli třeba tam, 500 no. dospělých a třeba 200 dětí nebo tak nějak. A nechci kecat, je to jako řádově. Hmm. A tam, tam máš jako spoustu váhové, a máš tam začátečníci pokročilí. Profi. Je to tak. A to jsou standardní tři výkonnostní kategorie, které se dělají vlastně v Nougy, takhle na, na, na těch turnajích na, na, většině, ale i tady na tomhle, kde máš začátečníci, jsou do dvou let tréninku úplových sportů, uh, od dvou do čtyř potom a od pěti dál bys měl zápasit kategorie profi. a, hmm. a je to ještě jako fajn věc, kterou kluci udělali, když to rozjížděli, tak věnovali dost pozornosti tomu, že tahali informace ze mě i z dalších trenérů a objeli si nějaký turné, podívali se, co se jim líbí, co se jim nelíbí. A jeden z jako hodně atraktivních lidí pro závodníky je, že mají garantovaný tři zápasy. To znamená, když hmm. přijdeš a narazíš na nějakou hroznou žiletku, někdo tě prostě smaže za 15 vteřin, tak místo toho, aby tím skončil turnaj hmm. z domu, tak máš šanci Ten nechat se smazat ještě dvakrát. Nech musíš Což je krásný, Což je to krásný. se vyplatí. Takže někdy už jsem třeba taky zažil turnaj, když jsem někde přijel a prostě člověku se nevydaří, hmm. ať už mě, nebo někomu z mých studentů. A je to někdy takový jako, že smutný, že se hmm. prostě sebere, že skončí celá akce. Tak vlastně tady ta garance těch x zápasů je, je super. Jo. Kdy je to méně super, když ráno od zápasu a pak odpoledne máš další šest zápasů. <laughs> <laughs> že oni vlastně udělají, že máš garantovaný trip, nějak se od zápasy skupiny a pak ti vítězové skupiny mají nějakou eliminaci, jako kdyby okay. o vítězství. Ale kluci dělají, jste tam je hrozně dobrý ceny, tam máme takový dobrý wellnesska, tak jsem vždycky říkal, že ještě je potřeba, jako kdyby nasbírat body do toho týmový, do té týmové soutěže pro náš gym a tak, takže jsem se většinou ještě hecela a po té týmové soutěži ještě chodím i ten open. A, a to už pak si člověk z toho většinou chvilku dává dohromady. No. Třeba se de, den a ten. půl a pak až jdeš na dvou fázi. Na půl a pak až na dvou fázi, nebo co? Den a půl že si dáš volno a jako pak až máš polo. dvoufázový trénink ten další den. No, zhruba tak to dělám. No. Hmm. Den až dva si dám off a pak naskočím zpátky. Když jsi měl dana Hera, co říkáš na jeho přístup, že se trénuje každý den. Uh, naprosto chápu, proč to tak dělá, uh, a určitě to nebude jenom proto, že jeho největší studené nesypaný, ale <laughs> myslím si, že to dělá hlavně kvůli tomu celkovému nakumulování těch znalostí. Jo. Je to to, co jsem tady zmiňoval, jak jsem říkal, že je potřeba prostě na sobě systematicky pracovat, aby nám neutekli někteří ti top zahraniční zápasníci, jako je třeba ten Lima, ale třeba i ten Šemrok, který ještě jako řekněme není úplná špička, ale prostě to, jakou má země, je fakt dobrý. A prostě, když nebudeš mít dobrou zem, tak to bude průses s ním na té zemi být. Jo. A Samozřejmě máme tady taky dobrý zápasníky na zemi, ale je potřeba prostě dál systematicky makat a zlepšovat se. A ta hlavní věc, proč dané hry prosazuje tohle, je, že i když jsi unavený, i za cenu, že třeba někdy můžeš trošku více jako na nějaké hraně a některé tréninky prostě budeš muset dělat s malou intenzitou, tak když budeš trénovat na už tak velký objem, tak ve sportu, obzvlášť jako je jiu který je daleko víc o tom, že musíš rozumět hodně systémům a to, co tam potřebuješ nakumulovat, abys byl mezi nejlepšími na světě, je docela jako velký množství hmm. informací, které musíš být schopný pak přetavit v ty dovednosti. A to bez toho obrovského objemu jako času na té žině nejde zvládnout. Takže když budeš nastupovat proti někomu jako je Gordon Ryan, tak prostě když budeš trénovat čtyři dny v týdnu hmm. a pak prostě víkend si dáš off, tak hodně štěstí. Hmm. Pustý a šílený teda zároveň. Ale já to svým způsobem jako zastávám taky. Jo. Někdy, neříkám, že si někdy nedám day off, když toho mám fakt úplný, kecky, ale často třeba den po závodech už trénuju taky. A je to o tom, že třeba přijdu na trénink a jenom rolu jenom s nikým. A... nebo se s ním s a vyloženě domluvím s těma lidma, hele, dneska pojedu jenom tohle, nebo bolí mě prostě krek, vůbec mi dneška nešají na hlavu, já si ti pojďme jenom legluky, hmm. nebo jenom se budu snažit pasovat gard, jako postoje a, člověk si nějak oseká prostě to, na čem pracuje v rámci těch možností, aby mohl pořád trénovat. Ve chvíli, kdy prostě standardní odpověď na to, že nejsi ve stoprocentní kondici je, že netrénuješ, tak netrénuješ nikdy. Okej, OK, máš ti něco k tomuhle? No, ale asi můžeme pomalu přejít na dotazy, nebo... Tak pojďme... Je něco, co chceš všem říct? Tahle asi... Něco, co, co tě sere a chceš, aby to tady zaznělo, aby... Asi... A nebo co tě, tě těší, a chceš, aby to tady zaznělo? Hle, Malá ještě, šance. Jako kdyby to, co jsi říkal uh, nedávno o tom, napište Fight Room uh, nějaký slova no. podpory, protože souhlasím s tím, že prostě nějaký člověk, který bude potřeba někoho hrozně strašně otokovat a vysvětlovit mu, jak to dělá špatně, se vždycky najde. A nemyslím si, že uh, tady ten boj s veterinama a mlínama můžeme vyhrát, ale myslím si, že to můžete vyvážit něčím pozitivním. Takže uh, už jsem osobně několika fighterům prostě psal třeba po zápase a nemusíte jim psát, že pro vás jsou vždycky vítězové a že buď vyhrajou, nebo se něco naučí, nebo nějaký tady takový jako patetický blabol, což já třeba nemám rád, když mi někdo píše po co dostanu někde bídu, ale můžete třeba, když někdo prostě udělal, udělal zápas, tak jenom prostě napsat, hele, kámo dobrý, jo, jakože drž se něco a je to, je to nějakým způsobem, jako kdyby, myslím že ti lidi to cítí hlavně, když, prostě vám přijde velká vlna toho hejtu, takže když to není ničím vyvážený, tak ten hlavně třeba pro nějakého mladého sportovce, který v tom ještě neumí chodit, tak to já jako jeden třeba ze sportovců, kterým jsem takhle napsal, přestože jsme se v tu dobu ještě pořádně ani neznali osobně, byla Terka Bledá, která prostě vyhrála kontroverzní zápas nad Luskou Sabovou. A to, že dostala rozhodnutí rozhodčí, jako vůbec jako nebylo její rozhodnutí. Ona mm. přišla, obě ty dvě holky tam prostě udělali skvělý zápas, mm. neuvěřitelný zápas a rozhodčí to nějak rozhodli. A prostě co potom může výst stovky lidí k tomu, že dají tak neuvěřitelný hejt takhle jako mladé holce, která se podle mě vůbec jako nemůže orientovat v tom, aby se v tom jako odosobnila mm. toho. Takže nad tím se pak člověk jako kdyby láme hlava, je potom fajn mít kolem sebe nějaký lidi, co? Obzáží jsou to třeba lidi, kteří už nějakým způsobem mají třeba respektuje, že když on za pozice trenéra napíše prostě nějakému hlukově po, po, prostě zápase, hele kamo, jako dobrý, hezky zabojoval a ani jako není potřeba tam, víš, jako kdyby hmm. to měl vyhrát a víš, jako že nějaký takový ty keci kolem, já jsem to utišování a tady takový ty patetický žvásty nikdy jako neměl rád, ale někdy jako trošku nějaké podpory nebo, nebo jenom třeba ocenění toho, že ten člověk jako kdyby tam zabojoval, si myslím, že je super. Obzvlášť, pokud už na tebe přileděl jako shitstorm prostě od, od 99% populace, no, co nějak zareagovalo. A třeba André vždycky říká, že neber si kritiku od někoho, za kým by si snešel pro proradu, ale myslím mm -hmm. si, že je to fakt tak těžká věc, si těch 10 tisíc věcí, co o tobě napsali špatných, nevzít vůbec k srdci, ale pak si myslím, že když jako fighterovi napíšeš ty, o kom si prostě uvědomí, že tomu fakt rozumí a řekneš mu, že to bylo v pohodě, tak ty seš ten, za kterým by si šli pro radu, no. že to má větší váhu. Ale pak na druhou stranu ty vole je turnaje refáčka a já vidím, jak o tom lidi píšou sračky, aniž by to viděli. A víš co, tak to, to je pak takový, že všichni se hrozně těší, jak budou moc něco ještě víc snížit. A jo, bohužel ta mentalita tady asi zůstane, no, takže pojďme to vyvážit. Takže to, bu takže to nebude jedno slovo podpory proti deseti špatným, ale budou to tři slova podpory proti deseti špatným. To byl krásný poměr. No, no. to můžeme otočit na deset slov podpory na každý tři trešťovkový. Já jsem si na tebe, on si taky připravil poznámky a mám tady jednu speciální přímo pro tebe, kdy jsi se tady povinoval křížení kotníků, které ti zajímalo. Tak ti jenom udělám rychlý no. vzdělávací okénko, pokud teda o něj máš zájem. Mám. Tak řešili jste křížení kotníků se obecně? Když teda neřekneš něco, s čím nesouhlasím, nebo mě neopravíš, něco, co bych, bych, <laughs> povídej, povídej. bych si samozřejmě nedovolil. Mm. Hele, a já a... jsem konkrétně mluvil o tom, vlastně, že už byla chycená ruka a přesto zakřížil ty kotníky. Bylo mm. to proti tomu Petisovi a že už měl ten log vysoko a vlastně mu nehrozil žádný footlock z toho. Jo, a obecně jako době dvě pozice, kde se to nejvíc řeší, je, když jsi v zádech soupeři, anebo když nasazuješ armar. a vlastně taková ta. S stará v úvozovkách moudrost, se kterou se to začalo říkat, je ze zace právě nemají křížit hlavně kvůli těm kontrům na kotníky. A to existuje tady takový kontr, že ať už body triangle, anebo skřížený kotník, když seš někomu na zádech, se dají zakontrovat tím, že těm lidem, jako, kteří jsou na tvých zádech, můžeš upáčit kotník v obou případech. A docela to jako zdrtil tady tuhle techniku Dana s mi prvním DVDčkem na Legloky, kde řekl, že celý tady tohle můžeš vyřešit tím, když tomu brocovi ze zadu zatlačíš na krk, a když mu ohneš krční páteř, že nemá tu flexi, tak on, on není schopný promostovat ty boky a vygenerovat okay. dost sílu na velkou sílu na to, aby jako reálně tě ukončil. Takže když jsi po operaci a máš úplně skleněný kotník, je tak jasný, ale pokud máš nějakou solidní výdrž, tak i když je skřížíš a ti lidi tě v tom chytnou, tak když mu ze zadu přestaneš už krytit tu chvilku a jenom mu ze zadu zatlačíš na krk a ohneš mu krční páteř, tak ten jeho most, protože ta generování té síly je skrz mostování je o tolik slabší, že ten kontrám stejně není. Ty mm -hmm. si ty nohy osvobodíš a pak můžeš pokračovat v práci s backmountu. Takže jenom i tohle není až taková zásada, ale jak jsi správně říkal, když jsi dost vysoko na dlíný boku, tak ty nohy vlastně efektivně ani nedají překřížit. A na nejvyšší úrovni to vidíš pořád nejefektivnější forma, je, když zavřeš body triangle s tou rukou uvnitř ale tady to křížení, já to učím už roky, no, štípl jsem to právě daného hérovým studentům, kteří to používali v zápasech běžně, začal jsem to kopírovat. A je to jedna z nejefektivnějších věcí, co můžeš dělat, aby si lidi byl schopný uškrtit. Že jinak oni mají dvě ruce na to, aby se bránili, a ty máš dvě ruce na útok, ale zároveň musíš se ještě dostat pod krk. takže Tohle můžeš vyřešit právě skrz to, že jim jednu z těch ruk uvězníš a pak je daleko jednodušší vyhrát ten souboj o škrcení. Viděl jsi ten zápas Krta proti Monstrovi? Já neviděl. To si ale... pust, protože on ho tam přesně měl v tom, co říkáš, ale jako kdyby ho nechtěl škrtit. Já to, jsem to vůbec to... nechápali, jsme řvali u té televize. Tak už ho prostě škrtě, a on mu takhle objel krk. Já jsem to slyšel. Ono tady z toho, v úvozovkách obětí se dá jako by dokončit taky, když se dostaneš do hluboko. Já to používám jako jednu z variant, ale to už jako se zabíháme do hodně do, do, do detailu, ale hlavní point, který jsem v tomhle chtěl, chtěl jako udělat, neviděl jsem to, takže nemůžu jako úplně zasvěceně říct. To raději se se mnou hádal teda i tak. <laughs> ale byl jsem osobně na zápas mezi Vemolou a Monstrem a já jsem si v jeden moment myslel, že to Monster prostě jako vzdal, že se na to vyboril, protože nechal obě dvě ruce u pasu, když měl na zádech prostě Prime Vemolu, který zrovna přišel z síčka a on to stejně neplácel. On ho měl na zádech třeba třikrát nebo čtyřikrát v průběhu toho zápasu a on nepoužíval ani jednu ruku k obraně krku a stejně jako kdyby neodplácel RNC. Takže já věřím, že Monster si je extrémně jistý tím, že pomocí toho, jak pracuje bradou a ramenama, tak je schopný ubránit RNC téměř komukoliv. Ale zároveň si myslím, že to do jisté míry vypovídá On neúplně ideální efektivitě, protože lidi ze světové špičky, myslím si, že nejen v judico, ale i v MMA, by měli být schopní tě uspat, když to řešíš tímhle způsobem, i když máš bradu dole. Ale samozřejmě není to jednoduché. Já mám v gymu jednou heavyweight, u kterého mám taky jako velký problém, když je fakt disciplinovaný, tak to zavřít, i když, i když mu třeba izoluju ruku, tak i když to tam dostanu, tak on tak dobře pracuje hmm. tím, že schovává bradu. Dan Her to vlastně zmiňoval u rozboru Igor Narajna, když se s Galvem, že má tak jako vypracované ty ramena, nemá v podstatě žádný krk. A když těhle lidi jako lidi, pracují dobře, tak to může být i pro někoho dobrýho velmi náročný. Ale měl bys teoreticky být schopný to dostat a ten Gordon to na ně třeba ve finále taky byl schopný dostat. Byť mu to trvalo třeba 4 minuty nebo kolik, než se tam propracoval. Cool. Takže tohle za mě hlavní takeové, Myslím si, že to byla spíš monstrova dobrá práce a chápu, že se nikdo nechtěl vystřílet, protože zrovna jako s monstrem nechceš risknout, že ho utáhneš že když to nevíde, tak tam budeš úplně vyflusaný, už nebudeš schopný zvednout ruce. Hmm. Dobrá, tím teda uzavřeme YouTube sekci a přesuneme se na ty speciální hero komenty. Můžeme, konečně se dočkáš toho dotazu od Dana Škvora? Na ten se těším. No, moc. Tak my děkujeme za pozornost tady YouTubeovým obecenstvu a můžeme přejít na tu další část. Yes.